Ty se mi jdeš kvůli tomuhle natáčení přímo, ještě tady něco mám, máš. Ještě potom mám kampo ceremonii, takovou medicínu. Uh-huh. Brazilskou, nebo spíš Jižní Ameriky, indiánskou. Aha. Takže jsem to tak využil, spojil dvě dohromady. A co, ještě mi, co to je? To používají indiáni v podstatě místo léků. Je to taková medicína, je to sekret ze žáby. Ze žáby, jo. Já znám spoustu lidí, co na tom bylo. Akorát jsou nějaký dva, ne? Jakoby nějaký bufo. Je a nějaký pak bufo je ještě... a nějaký kambo, jasně. Jo. A ty jdeš na který? Na kambo. Na kambo. Ty jo, tak to budeš možná jako rozhosenej potom. Já už jsem na tom několikrát byl, takže vím, o co jde, takže se těším. Ty jo. Hele, tak jdem. Tak jo. Započnem to. Tak na zdraví. Na zdraví. Na úspěch. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu. A mým dnešním vzácným a velmi milým hostem je Teo. Ahoj. Ahoj, ahoj. Teo je před kamerou velmi ostřílený, protože Teo je hrdinou jednoho dokumentárního filmu. Vlastně hlavním hrdinou. Přiblížil bys to prosím tě nějak divákům, jak se ten dokument jmenuje, jestli ho můžou někde vidět. Určitě. Tak. Jako o čem tak je. Mm-hmm. Vznikl dokument pojmenovaný po mé básničce, takže se jmenuje Imaginární skutečnost. A vzniklo to úplně náhodou. V podstatě mě oslovila nějaká tehdy pro mě neznámá holčina, která studovala audiovizuální projekci v Praze na nějaké škole. A protože jí nějak vypadli všichni lidi, nebo nevím, najednou byla zoufalá, protože to už ve škole slíbila, měla to rozdělaný ten projekt, potřebovala někoho, s kým to natočí a nějak... Tehdy jsem jenom reagoval v nějakém příspěvku na Facebooku a ona mi pak zavolala. A to byla úplná náhoda, protože mi volala večer, já jsem zrovna byl s nějakýma kamarádama prostě na pivku, takže jsem byl v takové dobré náladě. Většinou cizí čísla vůbec nezvedám, takže jsem zvedl telefon úplně náhodou, jsem nevěděl, kdo mi volá. A ve stavu podnapilosti si souhlasil, že budeš hlavní hrdina filmu? Jsem souhlasil a když už jsem to slíbil, tak už jsem pak do toho šel, ačkoliv už potom, prostě jsem mi to slíbil, tak jsem nechtěl brát slovo pryč a tak nějak vzniklo to, co vzniklo. A je to v podstatě můj příběh, nebo měli jsme nějaký 4 natáčecí dny a jak to vycházelo během roku, tak nějak byli na mojí cestě s kamerou. A Ještě prosím připomeň jednou, jak se ten dokument jmenuje. Imaginární skutečnost. Teď bych tam pustila krátkou ukázku. Jo, to bylo pěkné. Pamatuju si ten den, protože ten den už toho bylo moc, už to nešlo vydržet. A tohle to bylo jediný východisko. Mně se prostě nelíbilo být v roli ženy. Prostě vůbec. Nedokázal jsem to. Já už jsem teďka v podstatě do smrti závislý na zdravotnickém průmyslu a dodávce hormonů. To znamená, že nemám žádný zdroj vlastních hormonů. Bez hormonů tělo nemůže fungovat, začne postupně, dá se říct, odumírat, nebo můžou se projevit jako cukrovka, problémy se štítnou žlázou. Jednak všechny změny se začnou vracet. Jediné, co by mi zůstalo, je hlas. Určitě bych ztratil možná fousy a svaly by určitě taky rychleji mizely. Ale další to, že by prostě i chátralo tělo. No. Kázka skončila. Prosím tě, máš nějakou informaci, kde by diváci mohli tenhle dokument vidět? Je to na YouTube, takže já dám do popisku videa odkaz, kdyby se někdo chtěl na ten dokument už podívat. Je to, už je to veřejný. Takže... No to bylo nějak, to mělo premiéru, myslím, v Jihlavě, ne na festivalu? Ne, ono to vůbec nakonec kvůli covidu neproběhlo vůbec nic právě. A mělo to mít teda premiéru v Jihlavě? Ono se zvažovalo, že to bude na festivalu krátkých filmů tady v Praze, pak to mělo být v Jihlavě, ale nakonec toho kina stihli prostě přihlásit, protože to bylo nějak na poslední chvíli.
Takže my jsme jak kdyby furt čekali s tím zveřejněním, protože to chtěli poslat na nějaký ten festival, což nakonec nevyšlo, takže jsme to prostě zveřejnili jenom tak. A je to prostě zveřejnění. Jaký jsi měl pocity při tom natáčení? Ono to bylo takový spontánní všecko. V podstatě Marina, ta režisérka, producentka, ta, co to celý vymyslela, je hrozně sympatická a kamarádka a v podstatě to šlo tak nějak samo. Prostě se mě ptala na můj život, já jsem tak nějak spontánně odpovídal a pak si to nějak sestříhali a bylo prostě. Co tvoje okolí, co ten film vidělo, jaký mělo na to reakce? Tak mamka to viděla teďka ani ne před týdnem vlastně poprvé, tak té se to líbilo, to jsem jako byl zvědavý, jak bude reagovat, dlouho jsem mi to nechtěl nějak ukázat, nebo prostě jsem nevěděl. A ta byla v podstatě nadšená. A jinak jako v podstatě hodně lidí to vyjadřuje tak, že jsou rádi, že jsem něco takového s něčím takovým šel ven, že to muselo být odvážný a že to může motivovat jakoby další lidi. S tím, že jsem teda, ještě jsou tam nějaký, zažil jsem nějaký úplně ne pozitivní reakce. Mm-hmm. To teda bylo hlavně ze strany Transparentu. Mm-hmm. Já, ano, moji kolegové z Transparentu na to někteří nereagovali, jako z řad trans mužů úplně jako pozitivně. Já to teda vnímám tak, že ty tam máš vlastně jako značnou část toho dokumentu, je to taková tvoje niterná zpověď. Vlastně povídáš tam ten svůj příběh a má to takový jako umělecký zaparvení. A pak jsou tam teda velmi syrový scény z nemocnice, který teda jako musela být docela odvaha k něčemu takovému svolit. Mm. A to je teda něco, co některý lidi jako dráždí, no. Ale... Já tomuhle asi rozumím. Spíš ještě to řeknu takhle. Já jsem se nikdy prostě neviděl, jaký to je hned po tom, co se zbudím po anestezii. Já si to nepamatuju. A díky těm záběrům jsem si to mohl prohlídnout. Takže pro mě to bylo takový, jakoby, byl jsem za to strašně rád, za ty záběry, protože nikdy jindy bych je nemohl vidět. Já sám pro sebe. To, že to nakonec holky vydali, to prostě bylo jakoby jejich rozhodnutí. Já jsem nezasahoval do toho, co prostě ve filmu bude, nebude. A jenom bych teda chtěl říct, že vlastně ono to tak nějak demonstrativně zrovna vyšlo, že tahle operace byla zrovna ze všech nejbolestivější, který jsem měl, takže před kamerou je zrovna největší bolest, tak je to takový, jako asi chápu, že zrovna až moc demonstrativní, ale zrovna to tak vyšlo, tak jsem to prostě to tak bylo. Ty jsi spokojený s výsledkem, jako myslím toho filmu? Nebo je tam něco, co bys třeba, když už to teď vidíš zpětně, že bys jim třeba řekl, helejte, tak tohle by možná už jsem to viděl, vystříhnout. Já už jsem to viděl mockrát. Když jsem to viděl úplně poprvé, to byla taková premiéra jakoby v Praze pro kamarády režisérky. A tam, když jsem to viděl poprvé, tak jsem to viděl jakoby poprvé v celku. A to mi to přišlo, jakoby, že to zaznamenává ty emoce, které tam prostě to zaznamenat mělo. Není tam jakoby nic navíc vymyšleného nebo něco, co bychom jakoby točili jenom kvůli tomu, aby to bylo v tom filmu. Prostě všechno bylo, jak bylo, je to dokument. A já jsem to netvořil, to dílo, já prostě jsem se nechal jakoby, jak to říct, natáčet, nebo nechal tu svou zpověď jsem tam prostě nechal v tom a jak to vyšlo, tak to vyšlo. No. Nevím, neměnil bych asi, prostě to tak je, tak to tak je. Jasně. No, jakoby ty moje kolegy z Transparentu tam jakoby štvalo takový to, jak vlastně v naší zemi se jako dlouhodobě jako tlačí to, že vlastně jediná správná jako cesta pro trans lidi je ta operace, což prostě není pravda, ale já si myslím, že je i důležitý to ukazovat, že pro některý lidi to je důležitý pro to, aby se cítili lépe a že na tom není vlastně jako nic špatného i tuhletu stránku ukazovat a ty si teda do toho šel jako s velkou odvahou a jako máš můj respekt za tohleto, protože takhle, myslím si, že takhle otevřený dokument jsem ještě teda jako neviděla v českém prostoru. Možná, no. Já to možná i vnímám trochu jako odstrašující případ, aby to prostě lidi si uvědomili, že to prostě není snadný a že člověk... Že to není legrace, no, že to není že něco, fakt co... jako musíš vědět, že to chceš a počítat se všema komplikacemi, které prostě jsou nevypočítatelné a táhne se to neskutečně dlouho a prostě je to vnitřní boj pořád, celou cestu, takže prostě... To, krom toho, že jsi filmová hvězda, čím se jinak v životě zabýváš? No, vzhledem tomu, že žiju hodně tady a teď, nebo snažím se o tom, tak budu úplně teďka aktuální, tak v tuhletu chvíli se zabývám
v podstatě metodami, jak dojít ke zdraví přírodní cestou. A využívám i nějaký, jakoby zmiňoval jsem, kambo medicínu, prostě medicíny indiánů. Ale převážně to jsou teďka, jsem začal pravidelně meditovat, takže každý den medituju. A je to něco, čemu se chceš věnovat i profesně, že by si třeba byl terapeut? Určitě. Chtěl bych, právě pomaličku rozjíždím něco takového. Našel jsem takový super most, co se týče stravy. Nechtěl bych to teďka úplně rozvádět, je to pro mě nový, ale určitě, kdyby někdo chtěl, tak rád poradím, protože se stravou zabývám celý život. Vlastně zhruba těch mých 16 jsem začal bojovat s jídlem neskutečně. Takže jsem veškerý možný poradce navštěvoval a tak. A prostě jsem se vzdělával v téhle oblasti úplně maximálně. A pořád je prostě jídlo můj nějaký takový problém nebo něco, co prostě řeším každý den. No ale to není jenom jídlo, že jo? To je prostě i vztah sám k sobě. A prostě pracuju takhle nějak, dá se říct, na té spirituální... Zabýváš se prostě seberozvojem. Seberozvojem, přesně. Máš tak, i chuť přesně, se tím tak, zabývat jako profesně. Jako a moc rád bych, dráhu. Přesně tak. A moc rád bych to jakoby šířil dál. Prostě pro lidi, kteří sebou chtějí něco dělat a třeba neví jak, nebo neví jak začít, nebo možná nemají motivaci a potřebují popostrčit. Takže tohletou cestou bych se chtěl teďka prostě ubírat, protože... A už to děláš, nebo to je teprve? V podstatě už to dělám. Máš nějaký třeba webovky? Kam na webovky jsme? Takhle zatím nemám, protože s tím opravdu začínám. Spíš oslovuju teďka lidi ve svém nejbližším okolí, že prostě tohle dělám a kdyby potřebovali, ať se ozvou. Kdybyste měl zájem, tak můžu dát taky do popisku videa nějaký kontakt na tebe, to se pak domluvíme. V podstatě facebookový kontakt. Facebookový profil, tam dáme odkaz, kdyby někdo měl zájem o tvoje služby. Prosím tě, a teď, kdybychom se mohli chvilku pobavit o té tvý cestě k sebepoznání a k té vlastní identitě, jak to u tebe probíhalo, když by si mohl začít úplně prostě od začátku, kdy nějaký první pocity se dostavovaly a jak to prostě probíhalo. Ty jsi teda o tom mluvil v tom dokumentu, ale pojďme se teda opakovat, protože asi spousta diváků ten dokument neviděla. Tak kde začít? No to začíná úplně už v dětství, že jo. Takový úplně první moment, si pamatuju, že když jsem se měl strojit do školky a mamka mi chystala prostě oblečení, vždycky jsem měl nachytanou hromádku, mamka už byla v práci a do školky mě vodil brácha, tak jsem prostě nesnášel různý jakoby holčičí věci a tak. Takže to jsme si s mamkou pak museli jako vyříkat, že jako některé věci fakt nosit nebudu. Nejhorší byly třeba besídky ve školce, kdy mě mamka prostě chtěla ustrojit a tak, a já to pak prostě nechtěl. A mamka mě chtěla česat a dávat sponečky a takový. Prostě maminka si přála holčičku. Já bych tomu ještě řekla, že vlastně u malých dětí, oni vypadají všichni stejně, jo? Že když malí děti nevidíš nahatý, tak je dokážeš kluky od holek odlišit jenom oblečením a účesama. A proto se to tak strašně hrotí u těch malých dětí. Proto holčičky jsou jako ultrafeminní, musí mít ty nejružovější šatičky a ty nejružovější sponečky a nejdelší vlásky a tak. No. To je taková společnosti zaběhnutá. Ale to je zase zaběhnutá. Nastavený program společnosti. A... Je to tak, říkáš to správně, no. Je to program společnosti, takhle jsme prostě dlouhodobě kulturně prostě nastavení. Nastavení, no. Ale každý nastavení je jenom v hlavě. A takže ty už si v té školce cítil, že to je špatně, že tohle nechceš. No, jako oblečení a takhle to šlo hodně rychle pryč, jakoby holčičí věci. Úplně nevím, jakoby, co říkat a tak. Pak možná takový moment, nikdy jsem nezapadal do žádného kolektivu, v podstatě mezi holkama jsem se hrozně styděl a tak už jakoby fakt v dětství, když jsme se měli převlíkat do tělocviku fakt na prvním stupni základní školy, tak jsem si musel zalíst do kabinky, nemohl jsem se jako převlíkat před holkama ve stejné místnosti. Ty se cítil jako stud za to svoje nahý tělo. Tak nějak, prostě mi nebylo příjemně mezi holkama, prostě by, nevím, bylo to divný. A to se mnou táhlo jako asi pořád celou dobu, než jsem se rozhodl pro tranzici, možná dá se říct, a potom je to ještě takový komplikovaný tou tranzicí. Každopádně mezi holčičíma kolektivama to bylo takový, prostě jsem si to uvědomoval nějakou rozdílnost, nevěděl jsem přesně, co to je a tak. To okolí poukazovalo na to nějak, že jsi nějak odlišný, že prostě nezapadáš do těch. To by možná bylo dobrý říct, protože vlastně mi si lidi pletli s chlapečkem a vždycky se mnou jako jednali jako s klukem, protože jsem tak prostě vypadal a vlastně, když jsem nosil, co jsem chtěl, tak jsem prostě vypadal jako kluk. Choval jsem se jako kluk, v podstatě u těch dětí, jak říkáš, to není až tak poznat.
když se oblečeš a já jsem si vždycky říkal, ale já jsem holčička přece, proč mi říkají, že jsem chlapeček, to je nějaký divný prostě, furt mi tam něco nesedělo. A nevěděl jsem, co to je, ale chtěl jsem být sám sebou a bylo mi to prostě jedno, protože jsem si pohodil ramena, mám, tak ať si myslíte, co chcete, já mám svoje. A neřešil jsem to, nějak jsem se tím nezabýval, ale vím, že jsem si to uvědomoval, že mě lidi oslovovali jako chlapečka a přitom jsem vlastně, ale já jsem přece holčička, to je divný, že se pletou, nebo prostě tak nějak. No, ale jo, to jsem chtěl říct, vlastně tím, že jsem byl jako vždycky menšího vzrůstu a taky malej, hubenej možná úplně ne, ale taky malej. A měl jsem takový incident ve škole, že jsem nějak otravoval holky a nějaký kluk se zastal holky, kterou jsem nějak prostě škádlil nebo otravoval, nevím přesně. A prostě mě tak nějak zvedl do výšky, on byl vysoký a pustil mě na zem, nebo jsem se nějak vysmekl, už přesně to nepamatuju. A tenhle ten incident mamka hrozně špatně nesla, tak mě přihlásila do sebeobrany v mých, já nevím, 6 nebo 7 letech, A od té doby jsem začal chodit do sebeobrany a začal jsem nový život a v sebeobraně jsem prostě byl svůj a dařilo se mi a všichni mě chválili a hnedka mě brali prostě na ukázky. Ve svých 11 jsem byl na obrovské Budo show, což je přehlídka bojových umění a sportu. A prostě jsem si žil tímhletím životem. V sebeobraně jsem prostě se cítil naprosto skvěle. Tam máš kimono, takže všichni stejně oblečení. Takže pak, kdyby si někdo něco dovolil, tak rovnou složil. Prostě. No, to úplně jakoby ne, ale třeba těch 14 jsem začal trénovat reálnou sebeobranu, protože jsem potkal jakoby novýho trenéra, který jakoby trochu učil u nás a měl i vlastní oddíl, ale ten byl takový už drsnější a chtěl tam lidi až od 15 let, já jsem tam suverénně přišel ve 14, nikoho jsem se neptal, jestli můžu přijít nebo nemůžu přijít, tak mě prostě automaticky vzal a prostě jel jsem si tu reálnou sebeobranu, kde už jakoby ten trénink se podobal těm možným situacím na ulici, takže to bylo opravdu drsný a mě to prostě bavilo, že to je drsný a že se prostě budu umět ubránit a že prostě žiju mezi drsnýma lidma, jsem si tak nějak připadal. No. A pak vlastně dopovím tohle. V té sebeobraně se učí atletická báze, protože nemůžeš umět sebeobranu, když se neumíš ubránit jakoby ve sportovním boji. Takže základem toho je vždycky sportovní boj, to znamená boxovali jsme. A já jsem objevil svou novou vášeň, že to je box, naprosto úžasná meditace, kdy se soustředíš jenom na sebe a svýho soupeře vnímáš tak jenom jako, že prostě, že tam je, ale soustředíš se hlavně na sebe. Takže jsem objevil nejlepší meditaci na světě pro mě, neříkám, že to je pro každýho, jakože začněte boxovat, naučíte se meditovat. Jsi to jednou taky zkusila, ten box. Pro mě to úplně nebylo. Ale zkusila jsem to při své cestě na objevování vlastního mužství. Jsem zkoušela i box. Jednou. No. Takže tak to, teď jsem se možná to trochu zamotal, nebo tak, ale jo. Já jsem totiž sebe vnímal jakoby tak, že jsem chtěl být vždycky úspěšný a prostě dosáhnout něčeho. Vždycky jsem byl takový cílevědomý a prostě jsem chtěl něčeho dosáhnout, byl ve všem být jakoby dobrý v tom, co dělám, ve všem, co dělám. Takže ve škole mi to šlo, miloval jsem matematiku, ale mimo jiné prostě tak nějak. Vždycky jsem se snažil, abych byl dobrý nějakým způsobem, jsem byl takhle nastavený. To taky spousta trans lidí má takhle nastavený, tím jak vlastně mají takovou nějakou vnitřní podvědomou nespokojenost se sebou, tak přesně se snaží tak prostě získat to uznání toho od okolí. Přesně tak, přesně tak. Vyhovět každému okolo, abych prostě cítil nějaký zadosti učinění nebo něco takového. A já jsem vlastně začal pískat hokej v 15 letech, s kámoškou v 16 možná, to už je teďka jedno. A právě holky mají na téhle dráze menší konkurenci, takže se vyšplhají rychle vysoko. Uh-huh. Takže já jsem vlastně pískal na nějakých mezinárodních akcích a bylo to úžasný, prostě jsem si to užíval. Vždycky jsem se chtěl živit sportem a tohle mi přišla jako naprosto úžasná cesta. Nicméně teďka se vrátím k tomu, že mi neseděly ty ženský kolektivy. Já jsem prostě nemohl být v té šatně s těma holkama. A teď si to byl jakoby ženský hokej, co jsi pískal? Jo, to byl ženský hokej. Právě na té mezinárodní úrovni pískají ženy. Aha. A tam se to takhle nějak dodržuje. Takže vlastně to byla taková moje, dá se říct, největší ztráta, co jsem se rozhodl pro tranzici přijít o tohle, no, o tu mezinárodní sféru toho hokeje. Aha.
No a jak teda, kdy byl ten moment, že jsi začal uvědomovat, že to s tebou, jako, že vlastně jsi nejspíš trans, že jsi se to někde dozvěděl, že rozumím, to existuje rozumím. A... Jakoby já jsem se tohle dozvěděl úplně docela náhodou ještě jako dítě, protože to bylo v nějakém časopise, takovým tom teenagerovským nebo tak. A vyloženě tam byly aj nějaký fotky z té operace a tak. Bylo to tranzice vlastně ze ženy na muže. A opět jsem se tak jako tak prohlížel, tajně jsem se na to díval, vždycky jsem ten časopis někam schoval a nikomu jsem to neříkal, že bych to chtěl nebo nechtěl. Ale prostě jsem tak nějak jako, to je možný, to je zvláštní, ale prostě jsem si to nějak nepřipouštěl v té době. Ale zaregistroval jsem, že něco takového existuje, ale pak jsem celý život se tomu nějakým způsobem nevěnoval, že bych vlastně mohl to udělat už v dětství nebo tak. No já jsem na to přišel docela pozdě, to bylo ve chvíli vlastně... Já jsem studoval matematiku na vejšce, do toho jsem dělal box, já jsem se rozhodl, že bych chtěl vlastně dělat box naplno, takže jsem trénoval úplně 9x týdně i víckrát. A nebyl to jen box, byla to sebeobrana, posilování a tak, měl jsem prostě, dá se říct, profesionální trénink boxera. A viděl jsem se na olympiádě, ještě když jsem vlastně viděl olympiádu a ještě k tý ženský, když jsem viděl, říkám, tyjo, to přece dokážu taky, prostě to bylo tak jako první, co mě napadlo, když jsem viděl tu olympiádu. Řekl jsem si, za 4 roky budu na olympiádě prostě a nějakým tímhle směrem jsem se ubíral, neřekl jsem to nikomu, nechal jsem to jenom v sobě, trenér to věděl, jakoby nevěděl, věděl jenom, že mě baví box a že to prostě chci dělat, takže mě podporoval v tom. Jenomže pak přišlo zranění, ale to, pardon, ještě vlastně jsem studoval tu školu a nešlo dělat obojí najednou, studovat, naplno boxovat a ještě nechodit na brigádu, takže jsem si musel vybrat, tehdy jsem si vybral prostě box, ačkoliv jsem matiku miloval. Takže jsem, dá se říct, nechal výšky kvůli tomu, že jsem chtěl boxovat. Uh-huh. Co to bylo za výšku? Matematika i aplikace na Přírodovědecké fakultě v Olomouci, Univerzita Palackého. A no, začal jsem teda úplně naplno boxovat. Přišlo zranění, omezení tréninku. S omezením tréninku vlastně se mi začalo zase měnit tělo způsobem, jakým jsem nechtěl, protože jsem měl ty svaly a musel jsem na nich pořádně makat, aby se udrželi. A co se ti stalo za zranění? No, v podstatě asi je to pourazová artróza na palci u levé nohy, takže jakoby každý krok začal bolet. Aha. Výskok, prostě jsem musel přestat běhat, abych vůbec mohl chodit a tak, aby to prostě nebylo neskutečná bolest. Pak jsem si řekl, že to vlastně překonám. Možná si tělo řeklo, že jsi to trochu přeháněl. Trošku jsem to přeháněl malinko. Tělo se rozbalo. No. A právě pak mi to šlo do kolene, do kyčle, do zad, když jsem vlastně šel přes tu bolest, protože to tam bylo nevyrovnaný. Takže jsem zase musel omezit trénink. Když jsem omezil trénink, tak se mi začalo hroutit prostě tělo a prostě všechno. Jedno bylo hrozný, deprese, nenaplnění. Do toho jsem vlastně měl takový svůj první vztah, který byl prostě můj první vztah a myslel jsem si, že to je prostě vztah na pořád, taková ta naivita. A vlastně tím, jak jsem se potom necítil dobře, že jsem ani nestudoval, ani netrénoval a prostě cítil jsem se úplně hrozně a furt jsem někde hledal nějakou chybu, co je špatně, nedokázal jsem to definovat, tak nakonec skončil i tenhle vztah a takovým prostě nepříjemným způsobem to tak nějak prostě skončilo jednou větou. Takže jsem se vyrovnával s tímhle a pak jsem si říkal, co vlastně je špatně, co mám furt za problém, co to se mnou je. No a uvědomil jsem si, že to je vlastně moje tělo a to prostě vystupování i ve společnosti, že mi vadí, že... Takže jsem si to tak uvědomil. Kolik ti bylo let v tu chvíli? No bylo mi 21, bylo to hodně pozdě, nebo... No hodně pozdě, mě bylo třeba 38, jo, 37 teda. Jako jo, no. Jsou lidi, co si to pak uvědomějí naplno třeba až v 60, jo. Myslím, že těch 21 právě všechno dařilo. Nikdy není pozdě. Asi, no určitě, no. Najít sám sebe, to je, v podstatě bych si řekl, že to je to, proč žijeme, abychom se objevili. Souhlasím. A jakmile se objevíš, tak pak už... Takže v 21 jsi to sám pro sebe uvědomil? No, do těch 21 se mi vlastně všechno dařilo a pak přišly ty nějaké změny, takže v těch 22 jsem si to asi až uvědomil, myslím. Mm-hmm. A... No. A nějak jsem se s tím srovnával vnitřně, tehdy jsem se vlastně stěhoval od té své přítelkyně tehdy, nevěděl jsem kam, nejdřív ke kámošce na chvilku, ale to taky jako nemělo nějakou budoucnost. Bydlet tam na hromádce všetci v jednom pokoji. Takže jsem se vracel k naši mi zase moc pomohli, našli mi bydlení, takže jsem měl svůj byteček.
Konečně jsem měl ten svůj klid, prostor, kdy jsem nemusel nikoho ovlivňovat, nebyl jsem tam sám pro sebe. A 10 dnů na to, co jsem se nastěhoval do toho bytečku, jsem se prostě pokusil o sebevraždu. Wow. Takže tak nějak už jsem prostě nevydržel ten tlak všeho a ten svůj klid. Ale to už jsi věděl, že... No to už jsem jakoby v podstatě věděl, proč to dělám. Protože jsem věděl, že já nejsem spokojený, když ostatní jsou spokojení. A když já budu spokojený, tak budou ostatní trpět. Tak nějak jsem si to prostě vyložil v sobě. Takže jsem chtěl všechny ostatní jakoby ušetřit toho, co by museli se mnou prožívat, kdybych jakoby žil dál. Nicméně jsem měl takovou jednu hodně blízkou kamarádku, kolegyni rozhodčí, která vlastně se mi taky svěřila, že měla nějaké svoje problémy a taky se chtěla prostě vzdát života a tak. Takže jsem jakoby věděl, že jí to můžu říct. Že, ne, že to pochopí, ale že to unese jakoby, tu informaci. A ona jakože, ať se zpamatuju a zavolám si prostě pomoc. Takže v podstatě jenom protože ona mi to řekla, tak jsem si zavolal pomoc. Tím pádem jsem si zažil prostě oživovací kolečko nebo kolečko. A ty už si jako něco... Jo, v podstatě, kdybych si zavolal třeba záchranku o půl hodiny později nebo o hodinu později, tak už by to možná bylo nenávratný. A ty jsi teda spolikal prášky, nebo co jsi... No, spolikal jsem prášky, ale ještě jsem je rozmíchal ve vodě, tak aby vlastně nezůstaly v žaludku, ale šly rovnou do oběhu, takže to šlo rovnou do ledvin v podstatě. Hrozilo tam nějaké poškození ledvin, já nevím. Takže ty jsi vlastně ty kamarádce volal v okamžiku, kdy už jsi vlastně... No, já jsem mi v podstatě jenom tak jakoby stupidně napsal, ty víš, kdybych udělal něco hodně blbýho, chtěl bys to vědět. A to už to měl v sobě. Jsem to měl v sobě a to už bylo jako... Takže jsi zavolal záchranku, ta tě nějak zachránila. Jo, teda. Ale to ještě bylo, takže já už jsem jakoby cítil ty účinky a už jsem byl takový malátný, ale vyšel jsem ven, zamčel jsem byt a už prostě jsme se potkali jakoby na té cestě u vchodu, takže jsem pak ještě... S těma zdravotníkama, takže jsem pak ještě musel na policii vypovídat, že mě jako nikdo neotrávil a že jsem skutečně to udělal sám a takhle. Protože vlastně neměli žádný důkaz k tomu, jestli tam někdo v tom bytě byl nebo nebyl a tak. To jsem musel ještě řešit. Samozřejmě vyplach žaludku, ale tím, že vlastně v žaludku nic nebylo, tak to bylo docela jakoby zbytečný svým způsobem, ale zážitek jako neskutečný, na to člověk asi nikdy nezapomene. A jakoby samozřejmě jsem vděčný lékařům, že to udělali, vážím si toho, ale vlastně viděl jsem to, jak jsou úplně naštvaní, že to musí dělat. Že jsou naštvaný, že musí jako pomáhat někomu, kdo si to způsobil. Přesně tak. Ale jakoby já tomu rozumím, jako tomu jejich pocitu, ale v té chvíli, kdy já jsem fakt volal o pomoc tím svým takovým, jako dá se říct, stupidním činem, tak to byla taková facka prostě, že člověk fakt úplně nešťastný a úplně už neví, co má dělat. Nakonec si zavolá tu pomoc a ta pomoc je protivná, je to fakt takový. Jo. Ale to je jenom tak jakoby ty moje dojmy, co si tak vybavu a to... No a tam vlastně tím, že jsem si zavolal pomoc sám, tak mě uznali jakoby svéprávným nebo člověkem, který se už dál nesnaží zabít, že mě pustili jakoby domů, ale musel jsem, potkal jsem se s paní psychiatričkou, která mi doporučila psychoterapeutický pobyt na otevřeném oddělení na psychiatrii. Je to 6týdenní pobyt, jsi dobrovolně, je tam určitý režim, kdy si poznáváš vlastně sám sebe a zjišťuješ vlastně, co se s tebou děje a co potřebuješ řešit. Máš tam svůj prostor, věnuješ se sobě, což mě nadchlo, takže jsem tam chtěl, jenomže dostat se tam zase potřebuješ svého vlastního psychiatra, takže jsem scháněl psychiatričku, tam mi napsala doporučení, ale je tam čekací doba na ten pobyt, bylo to asi rok od té doby, než jsem se tam dostal. Takže pak mě čekal ještě rok jakoby čekání na toto, což byl taky zajímavý rok. No. A vlastně v téhle té době, kdy jsem se pokusil to vzít si život, tak jsem nekomunikoval s rodičema. Prostě jsem se cítil v sobě tak špatně nalazen. Já jsem nikdy nezdílel to, jak se cítím. Vždycky jsem jakoby četl tu energii toho okolí a jak bych se měl asi chovat, aby oni se cítili dobře. Takže jsem prostě byl takhle nastavený a nechtěl jsem lidem... Staral jsi se hlavně o spokojenost těch lidí okolo sebe. Nechtěl jsem ubližovat vlastně nikomu, protože jsem věděl, jaký to je, když prostě člověk cítí bolest nebo tak. Takže jsem prostě nechtěl šířit tenhle pocit dál rozhodně. Takže jsem si prostě dával bacha na to, co lidem říkám, jak jim to říkám, aby si jich to nedotklo a podobně. A prostě jsem si nedokázal představit, že prostě přijdu k našim a řeknu jim, že se cítím tak strašně, že chci umřít. Jako. Pro mě bylo nepředstavit. Takže jsem se jim vyhýbal, jak to jenom šlo. Což oni jakoby samozřejmě nechápali, protože prostě mě neznali, to moje nitro a tak, takže to bylo taky komplikovaný, všelijaký.
Každopádně měl jsem nějakou vizi, čeká mě za rok nějaký pobyt, kde prostě na sebe budu makat. Takže zase přišel nějaký cíl, přišla motivace, snažit se a tak. A možná stojí za zmínku, že v té době jsem si řekl, dobře, tak žiju, mám toto tělo, asi to má nějaký důvod, tak se překousnu a zkusím zamakat na tom, že jsem žena. Já mám strašně podobnou zkušenost jako ty. Taky jsem jako absolvovala něco jako podobného. Mm. Kdy jsem jako v sobě se snažila objevit tu svoji jako cestu k tý, jako tomu mužství, jak tý mužský síle, a nějak se to úplně jako nepovedlo. Jako, ale musím říct, že jsem do toho dal fakt všechno. Fakt jsem Já se jsem snažil. Do toho taky dala všechno. Já jsem spala 4 dny a 4 noci o hladu pod plachtou v lese. Jo. Jako Vision Quest. A tam jsem sbírala kytičky na loukách Vision Questu a byla jsem sama sebou. Tam mezi zajícema a kancema a tak. Přežití. To mě vždycky Já jsem to absolvovala a byla jsem úplně voněvá a čistunka. Jo, jsem jakoby dokázala přežít jako v lese a ještě k tomu zůstat prostě nádherná. No je to vtipný takhle, když se člověk pokusí o něco, co vlastně není. No a já budu trošku konkrétní. Ale aspoň si pak můžeš říct, že jsi prostě do toho dal všechno. Že to není rozmar prostě. Jo. Tak nějak jsem si to chtěl asi možná v sobě potvrdit, nebo spíš vyvrátit. Já nevím, v tu chvíli, když jsem to dělal, tak jsem si myslel, že to dělám správně. Že prostě tak se zapřu a prostě budu dělat to, co se ode mě očekává. Začal jsem chodit na jogu. V té době jsem i s mamkou navázal vztah, protože jsem si myslel, že vlastně dělám, že to dělám pro mamku, že to dělám asi pro rodiče možná. Mm-hmm. To sebezapření takový nějaký. Takže jsme s mamkou zašli chodit na jogu, což bylo úplně super, protože prostě mamka zašla cvičit, nebo vždycky měla kladný vztah jakoby ke sportu, nebo takhle, ne třeba k józe. Takže v té době jsme se s mamkou zašli chodit na jogu. Držel jsem různé diety a všecko možné, takže jsem měl tělo jako ubený, vysportovaný, dá se říct, pružný, a zároveň jsem nastoupil do nové práce, což úplně bych jako nechtěl, aby se ti klienti z té práce na to dívali, aby tohle viděli, aby se na to vzpomínali. Že jestli se na to koukají klienti z toho bývalé práce, tak to teď okamžitě vypněte. Jo? No, tak možná si mě pamatují, asi určitě. Dělal jsem v kasínu jako krupiérka. Mm-hmm. Ale měl jste jakoby bývalou vizáž, takže si myslím, že podle vizáže tě jen tak někdo možná nepozná. Možná, že ne. Těch trans mužů, ta přeměna toho v obliči je jako velmi výrazná, takže myslím si, že můžeš být v klidu. Jo, ale prostě nastoupil jsem tam fakt jako žena, dokonce mě donutili vzít si poprvé v životě na sebe sukni, nějaký boty a i s takým nějakým podpadkem, nebo prostě takovou, samozřejmě jsem hledal prostě to nejmenší zlo, ale tak, abych prostě vyhověl všem těm požadavkům, a fakt jsem se snažil, protože všech sil jsem se snažil a pak jsem zjistil, že to jako nejde. Takže postupně to tak jako opadalo, nakonec jsem si nosil kalhoty, normálně jsme měli pak všetci kravaty a boty jsem měl taky prostě polobotky fajný. Vyhovovalo mi to, nakonec mi ani v práci v tom kasínu nevadila. Nakonec mi jako vadili hosti, jak klienti a tak, a to prostě, jak to tam chodí. Ale to já jsem jako vystřídal spoustu zaměstnání a v každém jsem si něco našel, co mi úplně nesedí, takže jsem takovej, že prostě rád zkouším nové věci, abych zjistil, jestli mi to sedí, nesedí. No, v kasínu jsem vydržel všude 30 dní a nenechal jsem si prodloužit smlouvu, ačkoliv všude, kde jsem vždycky pracoval, tak by si mě nechali deal, ale bylo to moje rozhodnutí. V té době jsem si zajistil, ještě mi zbývalo asi 4 nebo 5 měsíců do toho pobytu, tak jsem si zajistil pobyt ve tmě, což bylo naprosto úžasný. Takový můj první pobyt ve tmě, sám se sebou. A když jsem konečně mohl odhodit to, hrát si na ženu a být sám sebou a sedět na té posteli ve tmě, vnímat svoje tělo a sebe a... Kolik dní jsi byl? Já jsem si to dal od neděle do neděle, jsem si to koupil, ale... 7 dní. Pátek večer jsem si rožnul a v sobotu jsem šel domů. Mm-hmm. Takže 5 dnů v podstatě. A bylo to famózní, no. A tam jsem zase si našel sám sebe, takže... Já jsem takový, že mě hodně ovlivňuje okolí, vždycky jsem to tak měl. A v té tmě žádný okolí není, jsi tam jenom ty. Takže... To je něco jako já v tom lese, no. Mm. Podobný. Asi já jsem teda ve tmě nebyla, ale znám spoustu lidí. Jsem byl ve tmě už 3x do teďka. Prostě jsem šel tím seberozvojem a hledal jsem sebe a tak.
Pak jsem byl na té biofarmě, tam mi zase nesedělo to, že byla to sice biofarma, ale zabíjeli zvířátka, bylo to pro ně normální a měli o tom i takový prostě přirozený humor, protože mi to přišlo běžný, což jsem nesnesl, takže jsem tam po týdnu tam to zase odjel, protože mi to tam něco nesedělo energeticky. Pak možná byla ta tma, že to bylo nějak naopak, ale to není úplně důležitý, bylo to v tom úseku do toho pobytu. No a na tom pobytu jsem to řekl vlastně, dá se říct, to byl mi coming out poprvé před někým, před tou skupinou, jakoby, v podstatě jakoby... Při nějakém sdílení. Jo. Měli jsme, bylo to takový kolečko, že jsme každý měli říct něco našeho niterního, co jsme nikdy nikomu neřekli, nebo něco takového, každý měl něco jiného. A já jsem to jakoby řekl tak nějak, jakoby, že jsem to zaobalil, tak aby to nebylo úplně jasný všem, ale řekl jsem to, že tuším, že jsem to řekl, že jsem Tereza, ale vůbec se tak necítím. Oni to úplně nepobrali všichni, protože prostě si myslí, že to týká třeba jména nebo tak, ale ta terapeutka to věděla a v podstatě to cvičení jakoby aj směřovala na mě, mi to tak přišlo, samozřejmě to bylo pro všechny. Každému to něco dalo. Takže tam jsem to řekl poprvé před někým a vlastně už jsme u té části coming out. Už jsem navázal nějaký vztah s mamkou za tu dobu, jak jsem říkal, že jsem se s našima nebavil. A ten pobyt byl tak, že o víkendech nás vraceli domů, abychom nebyli jenom v bublině, abychom žili i ten náš obyčejný život, abychom se neodřídli na 6 týdnů, ale abychom se mohli zařadit do toho života potom plynule. Tak mamka tak jeden ten víkend byla u mě a ta se měla, proč ty jako jsi v té nemocnici, já tomu nerozumím, jako proč, jako proč tam seš? Říkám, no víš, mami, já jsem měl deprese, nebo mám deprese. A mamka, z čeho ty jako můžeš mít deprese, tomu já přece vůbec nerozumím, jako co tě trápí, všechno máš. Našim jako hodně pomáhali a jakoby materiálně a tak, takže oni moc jakoby nevěděli to moje nitro, který já jsem jako nezdílel, takže prostě samozřejmě chápu i ten mamčin postoj. Ale mamka se tak jakoby zamyslela a vyjádřila svůj názor. Mamka nikdy jakoby nevyjádřila svůj názor, mně přišlo, že vždycky to měla tak jakoby, že říkala, co by si asi měla myslet nebo tak, ale vyloženě vyjádřila svůj názor a řekla, já si myslím, že jsi ve špatném těle. Že to řekla za tebe. A říkám, no, jo, přesně. Já si to myslím taky, mami. Spadl kámen ze všeho najednou, prostě jsme spolu normálně mohli začít konverzovat úplně jakoby normálně, bez žádné té bariéry, která tam vždycky byla. A nebo se to ani říkat a vymýšlet ty slova, prostě to řekla za mě, viděla to. A takhle byl prostě můj coming out, no, jako doma. Boží. Přál bych to každému, aby to měl takhle jednoduché. Ty jsi v tom dokumentu ale říkal ještě něco o tom trenérovi, že tě nějak nepřijal. To bylo... Tam to bylo takový komplikovaný. Vlastně v té době, kdy já jsem se moc nebavil s našima, tak jsem komunikoval hlavně s trenérem. Uh-huh. A vlastně on si mě tak trochu, jako dá se říct, adoptoval nějakým způsobem na moje 21. To byl trenér vlastně toho boxu. To byl trenér té, ano, boxu, ale reálné sebeobrany. On se zaměřoval hlavně na reálnou sebeobranu, ale s tím, že nemůžeš se umět bránit, když neumíš boxovat. A ty ses mu teda svěřil taky tomu trenéru? No, on mě vyzvedával z nemocnice po tom pokusu, protože... A on to si nějak říkal v tom dokumentu, že on tě nějak hodně jako... No, že to nepřijal velmi. No ne, jako... že nepřijal. On to spíš jakoby nepochopil úplně, protože já jsem mu vyloženě řekl, víš, udělal jsem to, protože se cítím jako kluk. Jako neřekl jsem to tak jako lehce, jak teď, prostě mi to nějakou dobu trvalo, ale jak mě vyzvedával, tak v tom autě jsem mu to řekl, že? Protože on je takový, že vždycky tě nakopne, vždycky tě podpoří, vždycky prostě ti dá nějaký cíl, kam směřovat, na co se zaměřit. Prostě byl to člověk pro mě neskutečně důležitý v té době. A on, ale to přece dávno víme, že se cítíš jako kluk. A prostě to bral jako v pohodě, ale nepochopil. Jak až moc se cítíš jako kluk. Hele, takže jsi se vyautoval teda mámě, vyautoval jsi se tam na té terapeutické skupině a trvalo tě ještě nějakou dobu se odhodlat tomu se třeba objednat na sexuologii, co jsi začal dělat? Oni to udělali v podstatě za mě na tom terapeutickém pobytu, protože jsem to tam řekl, jednak před skupinou jsem to řekl, pak jsem to řekl i na té jakoby, terapii, protože vždycky se bylo i jeden na jedno jakoby, s tím terapeutem, aby do toho nebyli ostatní. Tam jsem to prostě řešil a oni mě objednali k paní doktorce Entnerové. Uh-huh. Paní doktorka Entnerová má super pověst. Je nejúžasnější. Akorát, že ona nějak, myslím, jestli se nepletu, tak ona už nebere nový pacienty, že ona už je tak jako jednou nohou v důchodu, já úplně, mám pocit. Ano, je jakoby v důchodě, ale ono to bylo tak, že nebere nový pacienty, jenomže ona pak zavřela, prostě skončila se svými pacienty, kteří nejsou trans, tím pádem se jí uvolnilo víc místa, takže nabírala ještě nějaký nový lidi, ale zajímá se pouze tou trans problematikou. Takže už v podstatě řeší jenom tohle a svoje pacienty, co měla. Tak zdravíme paní doktorku, jestli se na to kouká, i teda osobně neznám, ale těch pochval na ní jsem slyšela strašně moc. Úžasný člověk.
No a oni mě tam objednali, což bylo asi zase nějaký 3 měsíce čekačka, než mi vyšel termín a vyšlo to na moje narozeniny. Uh-huh. Vyšlo to na moje narozeniny, takže říkám, jo, tak jo, to beru, sice to bylo až za 3 měsíce, ale bylo to na moje narozeniny, takže jsem si řekl, že to je všechno v pořádku, že to prostě všechno sedí. Jak v téhle životní situaci člověku přijdou měsíce jako roky, viď? Mm. Ale zase, když už tam člověk má nějaký ten cíl, tak už ví, na co se soustředí a už ty dny plynou tak nějak, jakoby, řekl bych, rychleji. Mm-hmm. Protože pokud tam není ten cíl a člověk tak jako bloumá životem a neví, co dál, tak to je fakt jako neskutečně dlouhý i minuty, i hodiny. Mm-hmm. Jako to. Takže paní doktorka tě přijala? Přijala, hnedka jsme začali řešit. Tím, že já už jsem měl svou cestu nějakým způsobem i na té terapii zdokumentovanou v podstatě, na té... A taky i ten... Že už jsi to měl tak jako ujasněný no, v té hlavě. No, už jsem tam šel v podstatě jakoby řešit... Technikálie. Jasně. Prostě technikálie. To je dobrý název. Takže tak. A už mi v podstatě nabízala rovnou hormony, protože vlastně věděla mou cestu. Vím, že já jsem v té době ještě vlastně pískal hokej na mezinárodní úrovni a ještě jsem měl prostě delegaci na mezinárodní utkání na Tajvanu. A tam to bylo podmínkou, že nesmí být na hormonech. Takže jsem hormony prodlužoval jenom kvůli tomu. Rozhodčí nesmí být na hormonech. Nesmí být. Nesmí ani rozhodčí nesmí mít doping. Jo? To jsem vůbec netušila. Nesmí. Jako, nesmí, nikdo rozhodčí... to v podstatě jakoby nekontroluje, jako mohl bych si nějakou náhodu. A tam prosím tě, a proč? Jako co je, jako když bude mít rozhodčí testosteron, tak co, jako, jak bude jinak pískat potom, nebo co? Já nevím. Oni podle mě si chtěli tam nechat tu ženskou komunitu, aby prostě tam měli ženy jo. A tak nějak. Jakoby úplně jsem to nezjišťoval. Jako mrzelo mě to, že vlastně přijdu o něco, co jsem fakt jakoby miloval. Proč jsi teda rozhod? Pro pískání na mezinárodní úrovni anebo pro hormony? No ne, pro hormony za měsíc, jakoby. Odložil jsem jeho měsíc. V podstatě to nakonec tak nějak... Nebo tak to není tak rozhod. Ono to tak nějak vycházelo, že mi... Než jsem oběhal všecko to, tak to vyšlo tak, že bych mohl mít hormony teď, ale za měsíc mám tu akci, tak to ještě o ten takže měsíc. Jsi to ještě jako užil mezinárodního rozhodčího a pak... Ale už to bylo jako těžký, protože v té tranzici už to vnímáš mnohem víc. Hmm. Ale my jsem tam byl ve stahováku, že jo, nechtěl jsem se před holkama převlíkat, sprchovat nic, takže to bylo hrozně divný. Celý to bylo divný. Tam jsem se i jakoby vyautoval, řekl jsem to i tomu delegátovi, proč vlastně je to moje poslední akce, protože jsem taky spoustu chvály tam bylo, prostě se mi dařilo tím, že jsem byl už sám sebou. A bylo mi dobře na tom ledě a tak. A nicméně to byla poslední akce, takže taková rozlučková, ale už jsem tam měl s neutrálem navíc, s neutrálním jménem. Už jsi se nechal změnit oficiálně. Už jsem měl neutrál, takže to bylo to jednodušší potom vystupovat jakoby sám sebou i přesto, že jsem před to ostatní. Neutrál je neutrální jméno. Jo, tady jo. Česká republika vám neumožňuje změnit si jméno. Prostě ale jsem byl jakoby za ten neutrál rád. Mm-hmm. Mě to jakoby usnadnilo cestu i na hranicích, když musíš něco řešit a tak, tak prostě. No a chtěl jsem říct, měl jsem ten neutrál, jo, dostali jsme tam takovou pozornost a tam už právě byl ten neutrál, takže to byla takový jakoby oslava toho, že vlastně oslava rozloučení a všechno si tak nějak sedlo. Ty jsi měl takový rozloučení s tím svým bývalým životem. Jo, jo, jo. Pak jsi se vrátil a přijel jsi do Česka a rovnou si spíchnul či testiák. Nebo píchal jsi, nebo jsi měl tabletky? Ne, píchal jsem, ale chodil jsem na začátku jakoby pro injekce, než jsem se to naučil. Než jsem se to naučil, no. Co ty účinky? Jak to rychle probíhalo? Co psychika? Se teďka musím úplně vrátit v čase. Jak dlouho jsi vlastně na hormonech? No, od začátku roku 2017, tuším. Aha, tak tu jsi docela... Od začátku roku 2017, tuším. Takže co, 4 roky? 4 roky, no. 4,5 vlastně. Efekt vidíme, že je jako super, že jo? To nemusíme jako opisovat slovy, to každý, kdo má oči, tak vidí. Spousta věcí se změnila, teďka se k tomu vracet bude takový zvláštní. A já jsem v té době byl bez práce nějak, to tak vycházelo, tuším. A našel jsem si novou práci díky kamarádce, bylo to v reklamní agentuře a ona... Co jsi tam dělal? Jak se tomu říká, aranžér, později montážník. Uh-huh. Prostě reklamy jsme instalovali nebo vyráběli v dílně a tak. Uh-huh. A bylo to, jako bavilo mě to. A právě ještě chci říct, že jsem mě tam dostala kamarádka, oni tam hledali lidi a prostě už je tam naladila na to, že tam přijdu já, že jakoby možná úplně nevypadám jako kluk, ale že se tak ke mně mají chovat a tak. Ještě jsem byl teda na ženské dílně, že jsem jakoby dělal jakoby ty jednodušší práce a takhle. Ale hnedka mě vzali v kolektivu a byl jsem šikovný a chválili mě a tak. A bylo to boží tam, no. Takový prostě na začátku, kdy je ten proces prostě tranzice takový těžký. Mm-hmm.
A právě jsem bojoval i s hlasem, tam se hodně jakoby projevovalo to, že jsem jakoby měl ten hlas takový všelijaký. Za dlouho si to sedlo, že už, no, že už jako... někdo jako, že už si pro všechny vypadal jako kluk a i ten hlas. Aha, tak to úplně nedokážu říct. S tím hlasem já sám osobně jsem dlouho bojoval, protože jsem to uvědomoval. Občas jsem tak jakoby vypískl, nebo prostě úplně to bylo jako šílený. Mutace, procházel s normální pubertou. Jo, přesně no. Tak, přesně tak. A jakoby fakt jsem procházel pubertou. Tak úplně, ne, bylo ne, předpokládám. Tak nějak přiměřeně, jo, no. Nějak úplně výrazně jsem na to nikdy netrpěl, i když jako po hormonech určitě se mi zašlo na zádech objevovat, to jsem nikdy neměl. Ale tak asi půl roku a i ten hlas se nějak jakoby stabilizoval. Prostě jsi to jako přečkal ten půl rok a pak už to bylo dobrý. Jo, jo, tak nějak. A pak vlastně jsem začal řešit operace. A tím, že jsem věděl, že už půjdu na operaci, tak jsem si chtěl jakoby přivydělat co nejvíc a nejkratší dobu. Takže jsem si řekl, že bych mohl změnit práci a taky jsem nechtěl být na neschopence v té práci, kde jsem byl, protože jsem byl rád, že mě tak přijali a nechtěl jsem prostě, aby mě museli platit za to, že jsem na neschopence. Nějakým takovým prostě kolegiálním stylem jsem na to šel. Tak jsem jim vysvětlil, že prostě musím odejít, protože potřebuji jinou práci, protože prostě budu dlouho chybět. Tak jsem si našel práci. Upozornil, měl jsem furt neutrál, že jo? Původní gender v občance. A našel jsem si práci, že jsem jezdil dodávkou po Evropě. A to znamená, že jsem na měsíc vyjel, byl jsem sám v autě, bylo to boží, prostě zase sebepoznání, nikdo tě neruší, spolíháš se sám na sebe. Perfektní, úžasný. Takže něco jako pobyt ve tmě, jakoby... Jo, ale s nějaká zodpovědnost a tak, a řešení nových situací a na nových místech a tak. Ale tím chci říct, že ještě do té práce jsem šel, jakoby sice s tím neutrálem a původním genderem v občance, ale zase nikdo to tam nevěděl, nikdo... To ani nezmínil, nikdo si toho buď asi nevšiml, nebo prostě vůbec žádná reakce na to. Jako možná mzdová účetní a tady, když to neřekne nikomu dalšímu, tak v podstatě není důvod, aby se to někdo dozvěděl. Asi tak. A ani jsem jim neříkal, že mě čeká operace, že jo, prostě to bylo takové, jako, že jsem tam šel fakt na chvíli a věděl jsem to. Ale my jsme jezdili malou dodávkou, ale jezdili jsme přetížení. Já jsem měl prostě řidičák jenom na Bčko. Ale kdybych prostě najel někam na váhu, tak mám prostě 5,5 tuny a prostě můj řidičák na to neplatí, takže kdyby mě kdekoliv zastavili policajti, tak by šel nejspíš do vazby nebo něco takového. V té době jsem si říkal... Takže to byl takový adrenalin. Takový adrenalin do toho ještě docela, no. Ale v té době jsem si říkal, jo, tak v občance jsem žena, tak půjdu do ženské věznice, to bude v pohodě, víš, jak prostě jsem to tak jako si vzal jako s nadhledem, ale... S touhle vizáží. Klasika prostě. A později jsem si jakoby uvědomil... Vždycky v těch trans tématech se řeší takový tři hlavní okruhy, jo? Děti, sprchy a věznice. Takže to bylo... Jo, no. A tak to jsem si říkal, že jakoby ještě nehrozí nic tak hroznýho. Mě vždycky jakoby to prostředí ženské věznice lákalo. Ale řekl bych tím mým jakoby i životním příběhem, protože jsem se jako cítil být vězněm ve svým těle mezi ženama a prostě to bylo tak, jako, že to úplně znázorňuje materiál. Ale nepovedlo se ti to nakonec. Nepovedlo se nakonec mi, no. Ten ale... sen dostat se do ženské věznice se mu nepovedl. Jako možná třeba někdy jako dozorce by se mi to mohlo podařit. Nevím. To jsou teda sny. No každopádně teď, kdybych se dostal do vězení, tak asi raději umřu, jako přísahám na to. Přísahám na to. A to je tak jako důležité si uvědomit, že trans lidi jakoby chtějí být a, jak to říct, hodní, protože nechtějí do vězení. No, já to taky, taky nechci. Jsem hodná. No. No a takže jsi jezdil prostě s dodávkou po Evropě, čekal jsi teda na, asi na komisi, na operaci. Jo, to už jsem možná měl dokonce po komisi, jenom jsem čekal už na termín operace nějak, už nevím. Jo, už a pak teda nastal den D a... A byla operace a už to pak zase nějakým způsobem jelo. No. Kterou si teda diváci můžou prohlídnout v dokumentu? To není ona to zrovna v tom to byla dokumentu. Ta první... Ne, v tom dokumentu je... Ono to je série, možná bys to mohl popsat pro diváky, jak to, jestli jo, chceš. Jo, jako klidně. Jako... Nemusíš. Já nevím, chceš? Chcete to vědět? Jakoby, nevím, tak jsem to prošel, klidně to můžu popsat, já jakoby nemám s tím nějaký... Nemusíš jít do nějakých detailů, jak to cítíš? Tak prostě? Nejdřív se u nás jakoby řeší vršek, takže jsem byl na první operaci na mastektomii. Což úplně jakoby pan doktor, já jsem byl rád, že jsem jako plochej, že se mi chytly bradavky, což byl taky jakoby proces docela.
A to, že prostě ty jizvy jsou jako fakt divný a tak jako divně říkám, tyjo, asi nad tím moc nepřemýšlel, když to operoval, nebo to dělal poslepu, nebo nevím, jako byl jsem takový skeptický vůči tomu. Já vím, že spousta kluků si to pak tetováním nějak, jakoby, že si z toho dělají kytičku nebo něco. No, no. Nakonec jsem ho jakoby ukecal na další na reoperaci, že mi trošku posunul ty jizvy výš aspoň. A to bylo taky ještě pořád na pojišťovnu. Kdybych chtěl další, už složitější jakoby reoperaci, protože to fakt udělal divně, nevím, proč to tak udělal. Když jsem pak viděl další jeho práci, tak už se asi jakoby polepšil. No. To je jedno. Nechtěl to je zrovna jakoby věc, která mě jako děsí na těch operacích, že tam je strašně moc jakoby faktorů, který ty nemůžeš ovlivnit. Jednak. Jo, že vlastně tam, že ty tam ležíš prostě v narkóze a ty mu nemůžeš jako a nevíš, říct, co se děje. Nevíš, co se děje, ty mu nemůžeš říct, helejte, prosím vás, jak to řežete, můžete to udělat kousek, vejš, jako nemůžeš. Když tam prostě úplně se odevzdáváš, úplně se odevzdáváš. Ale s důvěrou a podle mě čím větší je tam důvěra, tím větší pak je ten výsledek, jakoby, že prostě... No, tak nějak to prostě dopadlo, říkám, dál už to řešit nebudu, udělám si kérku. Nebo je to vidět, tak pak najít tatéra, který chce tatovat na jizvy a tak, ale všechno se dá, všechno se dá. A takže jsem to vyřešil kérkou nakonec. No, pak jsem se neskutečně těšil vlastně na operaci sterilizaci, kterou vlastně má tu určitou pověst, že to musíme, já jsem to opravdu chtěl, takže... Ne, tak to není pověst, jakoby pokud seš to písmenko, tak jakoby musíš, jasný, ale no. Jako určitě spousta trans lidí do toho jde, jako že chtějí, to je jakoby, a je to úplně v pořádku, jo, ale pak jsou takový, který nechtějí a ty mají tu smůlu, že pak je stát neuznáno. Ale tohle je otázka času. Tohle je otázka je to v celé Evropě, je to normální, to je otázka takže času. To je jenom otázka tady jde času, kdy se to u nás změní. V tomhle tématu vlastně v podstatě o historii naší, kterou tady máme a jsou tady lidi, kteří si zažili prostě určitý režimy a podobně, tak prostě je to taky těžký, ale to je otázka času, společnosti, prostě generací, to přijde, já tomu věřím. Já taky tomu věřím. Já jsem tom přesvědčený v podstatě. A jenom teďka mě napadlo, že bych mohl říct tu poznámku na ten můj dokument ještě. Zazněla poznámka, že vlastně pan doktor Veselý, pan profesor Veselý tam říká, že to je onemocnění, což se spouště lidem jakoby nelíbí. A já bych chtěl tohle jenom tak jakoby vysvětlit svým pohledem na věc. Podle mě ta transdysforie, nebo dysforie se svým gendrem, je nemoc společnosti, nikoli jedince. Jedinec pouze dostává dar. Jednak uvědomit si sám sebe, a otevřít oči společnosti, že je třeba něco změnit. A takhle já to vnímám. To jsi řekl vlastně hezky. Takhle já to vnímám. Protože jakoby takhle. To, jestli to je nemoc nebo ne, to je prostě strašně sporný. Já vím, že pro spoustu lidí díky tomu nepřijetí v té společnosti je to vlastně záchrana to, tou nemocí nazvat, protože oni pak můžou říkat, je, hele, prostě já nejsem jako úchylák, deviant, já mám jenom jakoby nemoc, kterou je potřeba vyléčit, jo. Ale když se na to podíváme historicky a podíváme se prostě třeba na gay a lesby, což je sexuální orientace, je to něco jiného. My máme jako genderovou identitu a tam to je sexuální orientace, nejsou to stejné věci. Ale mají takový podobný historický vývoj s tím přijetím společnosti a byly doby, kdy se na to taky pohlíželo jako na nemoc. Kdy prostě, když někdo se zamiloval do osoby stejného pohlaví, tak ho rodiče posílali za sexuologama, řešilo se to, zkoušelo se to léčit a tak, jo. A dneska se nad tím nikdo nepozastavuje. Dneska, když se nějaká známá osobnost vyautuje, že je gay nebo lesba, tak tomu se nevyjadřuje sexuolog, jakože prostě hned v nějakém rámečku tam, že by to jako vysvětloval. A my jsme jenom v nějakým, my to máme celý jako opožděnější ten historický vývoj. Ale na druhou stranu v historii to existovalo, jenom jsme pak zase nastavili programy společnosti. A našem duším prostě pomůže, když máme tu možnost si ta těla změnit tak, abychom mohli spokojeně žít v té společnosti, která je nějakým způsobem takhle jako nastavená. Ve společnosti, která nás jakoby podle mě, dovolím si říct, nutí k té tranzici. Uvedu to, nebo možná to zní jako hrozně, nebo tak, ale kdybychom žili ve společnosti androgyní, nebinární, tak trans lidé žijí daleko přirozeněji a v podstatě ani tu tranzici nemusí řešit jakoby takhle výrazně, takhle na sebe upozorňovat nebo vyčnívat, protože já znám spoustu, nebo spoustu, někteří mi kamarádi
chtějí prostě projít tranzicí a už na sebe neupozorňovat. Chtějí prostě konečně najít svůj klid v té společnosti. Ale projít tranzicí je určitá doba. A projít tranzicí nenápadně je podle mě jako dost náročný. Hmm. Ale kdybychom... Je, a k tomu i ty český zákony moc nepomáhají. Ano. Že musíš mít ty neutrální jména, kterým vlastně pokud se ti nepovede si nějaký dobrý vychytat, tak vlastně křičíš do světa, že jsi trans a ještě to máš v občance špatně napsaný. A už i pro ty lidi, kteří tu operaci chtějí, jako ze svý vnitřní jako vůle, tak i těm to vlastně strašně škodí, tenhle ten jako tady český přístup. Ale to je otázka času. Tohle, my na to v podstatě tím, že něco někde musí začít, musí někdo na sebe upozornit, všimne si toho víc lidí, bude tady komunita lidí, to je otázka času opravdu, to je prostě vývoj. To vidíme i v historii, že prostě všechno se vyvíjí, nic prostě nestagnuje a někdy je potřeba trochu chaosu, než se objeví ten řád. Krásně to říkáš. My jsme teď jenom odbočili o těch operacích, jestli bys tě jenom tak, a můžeš klidně jenom tak jako v největší jako obecnosti. Jasně. Protože tady vlastně v mém pořadu se o tom moc jako nemluvilo ještě. Jo, určitě. Takže zmínil jsem mastektomii jsi zmínil. Ano, pak a teďka hysterektomie, na to jsem se neskutečně... Odstranění vaječníků. A dělohy teda rovnou. A dělohy. Nemusí to být, ale můžou to vzít, jakoby, protože to není potřeba, není to už pak. Na tuhle operaci jsem se neskutečně těšil. Už jenom kvůli tomu, že vlastně řekl bych mi, trans muži se nejvíc těšíme na hormony, protože odejde menstruace. Mm-hmm. A pak, neříkám, že všichni, ale hrozně se těšíme na tu operaci, protože už nehrozí návrat toho, že se někdy vrátí. Prostě. Jo. Jasně. A takže na tohle jsem se neskutečně těšil. A operaci jsem měl úplně hladkou, jakoby rekonvalescenci po operaci. Hned, jakoby den operace je den nula a hned den jedna, nebo nejpozději den dva už mě pustili ven, jakoby na procházku. Bylo to jako na jeden zátah, anebo jste musel jít na víc jako... Tohle byla rychlovka, tohle se podle mě dělá... Ta hysterektomie, ale ještě nebavíme se o té faloplastice. No, o tom se nebavíme ještě, vůbec zdaleka, no. Takže tohle bylo v pohodě, takže jsem pak zajišťoval ty doklady a takové věci. A to jsem jakoby ještě vůbec nebyl rozhodnutý, jestli faloplastiku chci nebo nechci. Myslím, že v té době jsem dokonce říkal, že nechci. Že jakoby, proč bych chtěl něco, co vlastně ani není dokonalý a ani vlastně to necítíš. Ani, víš, prostě jsem k tomu měl jakoby hodně takových nějakých vnitřních nespokojení, nebo nevím, jak bych to ani řekl. Pochybností, nesouladu a tak. Nicméně, já jsem... Ještě musím říct jednu věc. Než jsem se pro tranzici rozhodl, tak jsem, jak jsem říkal, že chci vyzkoušet úplně všechno, protože jestli to skutečně chci nebo nechci, tak jsem dlouho přemýšlel nad tím, že bych prostě jenom odešel někam pryč od společnosti, která mě nutí nad tím přemýšlet, jestli jsem muž nebo žena. Uh-huh. Žil bych někde na samotě v lese, kdyby mi vlastně nikdo neříkal, ty jsi muž nebo žena. A tím pádem bych nemusel řešit tranzici. A v podstatě žil bych si svůj život, nikdo by mě nerušil, nikdo by mě nenarušoval prostě to moje. Nicméně jsem se rozhodl, že jsem společenský tvor, že se chci stýkat s lidma a tak. Takže prostě tranzice pro mě bylo jediný východisko. A tímhle si říct, že nás společnost nutí k té tranzici. Kdyby nebyla ta společnost, tak ta tranzice je napováženou. Kdybychom nechtěli žít ve společnosti, která má naučený určitý pravidla. A to je zase tak, jako, že se na všechno dívám už tak trochu s nadhledem. Já s tebou souhlasím. No. A... Ta faloplastika, jak to ke mně nakonec přišlo, určitě jsem šel na nějakou tu přednášku od pana profesora Veselého a rozhodně jsem si nechtěl nechat jakoby vyřezat sval ze zad. To jsem věděl, že nechci. Jednak protože jsem vždycky chtěl sportovat, možná jsem chtěl i jakoby dělat kulturistiku nebo něco takového. V té době, když jsem hodně posiloval, to ještě musím zdůraznit. Jakmile jsem najel na hormony, tak už jsem se nemusel tolik snažit, aby moje tělo vypadalo tak, jak chci. Tím pádem moje snahy prostě trávit veškerý čas jakoby posilováním tak nějak postupně odezněly, což bylo zajímavý. Prostě jsem se cítil v pohodě i bez toho cvičení a předtím jsem proto musel hrozně dřít, aby ty svaly byly. Takže to bylo velmi příjemný. Takže jsem se tak jakoby uvolnil, věděl jsem, že nemusím tolik dřít, ale přesto jsem nechtěl jakoby přijít o ten sval na zádech. Nějakým způsobem já vnitřně se s tím nedokážu prostě ztotožnit. No. A chtěl jsem prostě, jak zmiňuji v tom videjku, močit ve stoje. To byl prostě můj cíl. A tak jakoby to vnímám jako největší výhodu toho mít mužské tělo.
už i historicky je to v podstatě daný, že chlapi, když šli na lov, tak sebou nechtěli brát ženy, protože prostě hrozilo to, že třeba má menstruaci, může mít, nemusí mít, že přiláká nějakou zvěř nebo něco takového, prostě, že bude výrazná pachem v podstatě. A taky, kdyby potřebovala si odskočit, tak je to úplně jiný proces než u muže. A například, kdybychom se měli pohybovat někde v mrazech, tak je to naprosto jako prostě hrozný. Jako. Zabíhám do naprosto biologických detailů nebo prostě takhle do těch těl, ale já to takhle vnímám, prostě jako největší výhodu toho. Ještě značkování teritoria bych možná zmínila. Jako uznávám, že je to výhoda, no. Jako čurání vestu je výhoda. A vždycky jsem to prostě... Když teda jako je zajímavý, ještě jsem od nikoho neslyšela to, že by to bylo takhle jako důležitý pro mě, jako čurání ve stoje. Ale každý jako, má svůj příběh. Každý má svůj příběh, každý to má nějak jako jinak. Jako proč ne? A tohle je takový moje proč jsem se vlastně rozhodl pro faloplastiku a proč jsem se rozhodl pro faloplastiku z předloktí. Vlastně... Oni jsou víc druhů, že jo? Faloplastik. Tady v Česku máme jakoby na výběr ze dvou druhů, dá se říct. S tím, že nějaké metody byly, moc nevycházely. A v podstatě není tady ani výběr operatérů, takže s vděčností přijímám ty, kteří prostě tady alespoň pro nás jakoby jsou. A řeším to s panem profesorem Veselým, to je asi jasný z toho videa. A rozhodl jsem se pro faloplastiku z předloktí právě, protože jsem vlastně ta močovka dělala rovnou při té první operaci. Uh-huh. Kolik je to operací teda celkem? Podle toho, jak to vychází. Aha, u tebe? Já mám za sebou 1, 2, 3, 4, 5. S tím, že poslední se opakovala 3x a zatím ještě nevyšla. Takže mě čeká ještě reoperace a reoperace. Takže to pořád ještě nemáš hotový? Ne. Ty jo. To ještě nadlouho. Ještě nadlouho, ale začal jsem meditovat a rozhodl jsem se právě, když mi po třetí nevyšla ta poslední operace. Můžu se ještě zeptat, prosím tě, jakoby v jakém smyslu nevyšla? Nevyšla. Dobrá. Co se tím myslí? Jedná se o napojení močové cesty. To znamená, že močová cesta nějakým způsobem je vytvořená, ale napojení na to ústí, to biologické ústí, je prostě komplikovaná operace. Musí se to dobře zhojit, jestli tomu rozumím. Musí se to jakoby... dobře zhojit, ale musí se to i jakoby v vozovkách dobře zoperovat. A ten terén je naprosto nepřehledný, dělá se to v mikroskopických brýlích, tuším, a prostě je to, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale pan profesor na to upozorňuje předem a říká, že to je tak na 2 až 4 operace minimálně. To znamená, že ještě jednu operaci já jsem pořád v tom minimálním počtu pokusů. Tak jako by jsem dopředu věděl, že to tak může být, ačkoliv jsem naivně si říkal, jo, to vyjde na poprvé. Ty to ještě nemáš za sebou. Nemám, no a ještě řeším další. No a právě, když mi to teďka po třetí nevyšlo, byl jsem jakoby 3x na stejné operaci, když to tak řeknu, nebo na stejném pokusu. A po třetí to nevyšlo, takže jsem jakoby zase se propadl do úplně hrozných hlubin, všechny jsem zase od sebe odstrčil, protože jsem nikoho nechtěl, aby si tohle zažíval se mnou prostě. Všechny jsem zase prostě odehnal od sebe, nebo jsem se aspoň o to pokoušel a prostě ti nejvytrvalejší možná jakoby vydrželi, jako, protože mě už znají a ví, že prostě, když je mi špatně, tak nechci to přenášet a nechci to prostě nikomu ani říkat a vím, že to cítím a že to prožívám a že to je prostě silný i pro mě samotného, natož ještě mít někoho vedle sebe a přemýšlet nad tím, jak on nad tím asi přemýšlí. Takže tak, ale řekl jsem si, jestli já toho chci dosáhnout, toho cíle, tak se musím nacítit na to, že už tam jsem. Takže jsem začal prostě meditovat, vizualizovat to, že už jsem tam a jakmile se prostě nacítím vnitřně na to, tak ta hmota už tam jenom doputuje. Takže tímhle způsobem já se teďka funguje, to v podstatě novinka, dá se říct měsíc, ani ne. A tím vlastně jsem začal řešit i ostatní změny, co se týče jakoby radit lidem. Zjistil jsem, že i tou meditací jsem zjistil, že vlastně mám v sobě něco, co by možná někoho mohlo zajímat nebo mohlo pomoct. Takže jsem i změnil to svoje nastavení, že musím být zaměstnaný a někomu dokazovat, že jsem dobrý. Teďka už jsem to jakoby tou meditací našel v sobě, že tu veškerou moc máme všichni v sobě a jde o to ji objevit. A vlastně ta naše dysforie je obrovský dar si uvědomit, že vlastně něco nehraje a rychleji si uvědomit, co nehraje. A jakmile nalezneme sebe, tak pak v podstatě můžeme zvyšovat ten svůj potenciál toho, co tady prostě chceme dokázat, toho, co nás opravdu baví, to, co prostě nás naplňuje, to, co je ten život.
to, proč chceme žít a i přesto, že jsme trans a chceme žít a prostě a tohle teďka moje cesta, chtěl bych prostě inspirovat lidi, že dokážeme cokoliv si zamaneme. Když si dokážeme vymyslet, když dokážeme si určit nějaký ten cíl, když si uvědomíme, co opravdu chceme, tak už je půlka cesty za náma. Mm-hmm. Mluvíš mi z duše. Já to jako v celý to vnímám vlastně strašně podobně jako ty. Mm. My jsme se dost zakecali. Jo, no. Povídáme si už jako přes hodinu. Já ti moc děkuju za tvoji otevřenost, za tvoje zase originální nový pohledy na ty věci. Mám z toho našeho dnešního rozhovoru obrovskou radost. Moc ti děkuju. Děkuju. Nemusíš se třeba tolik zlobit na kluky z Transparentu, on to prostě každý má jinak. Každý má nějaký názor na věci. Mně se ten dokument líbil. A líbilo se mi hrozně moc dneska to povídání. Já děkuju divákům, že to s náma takhle dlouho vydrželi se na nás koukat. Děkuju Květinové farmě Floratorium za nádhernou kytici tady z českých lokálních květin. Dám do popisku videa, když tak odkaz, kdybyste si chtěli někdo objednat kytici třeba na svatbu nebo jen tak. A mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Děkuju. Super, děkuju. Jsem nadšená, hrozně hezký povídání.